Chodíme v dešti? Niky? Chodíme v dešti? Tak. Tomi, pojď. Kuk. Vodafone, no. Moknula. Ona moknula. A schováte mě taky na špíle? Ona moknula. Je. A deba nepotí. Tak. A na deba nevodí kuk. A deba nepotí. Neprší. Ne, ona nepotí. Dobrý, jsme schovaní. Tak to obejdeme ještě. Jo. Vrátíme deštníky do auta a půjdeme domů, jo? Jo, půjdem. Tak jdeme.